Mám jen 24 hodin života a nepromarním je tady. Pojďme. Už máte její šmíry plné zuby. Smrt v plamenech! V ruce držím zápalku, která rozhodne, zda dnes večer dva vorouci běží, či zemřou. Za moment zapálím tento řetěz zápalek vedoucích k mucholapce namočené do hlaviny. Přesně na mucholapku jsou nasměrováni Šándor a Béla. Dva vorouci dělové koule. Tělo odpálí dym. Vycvičený vyskočit na zvuk tohoto zvonku, který se ozve za 15 sekund. Jedinou nadějí našich brouků na přežití je hvězda vysutého lana, Rosie. Rosie se vrhne dolů na tyto dva posty a utká bezpečnostní síť za méně než 15 sekund. To nic není, říkáte si. Ho, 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 ho. Ale všichni k tomu budou mít zavázané oči. Dámy a pánové, vybízím ty z vás, kteří mají slabší povahu, aby opustili arénu. Tento výstup je natolik nebezpečný, že nezdařená maličkost by... Ne! Teď? Ona je zrychle. Už to bude. Petey! Vodu! To ta pavučina, promiňte to... Máte padá!